Příznivci značek Simca, Matra a Talbot z Čech i ze zahraničí se sjeli do Chrustenic u Berouna na 8. mezinárodní sraz. Necelé 200 vozidel docela slušně zaplnily prostory kempu, ale nutno dodat, že hodně účastníků dorazilo hlavně z Francie, Belgie, Holandska a nebo Rakouska. Oui, parce qu'en fait le plus compliqué c'est le banjo. Na úvod poznamenejme, že historie 3 zmíněných značek je poměrně složitá, neboť se hodně prolíná a svoji roli v ní sehrála ještě značka Chrysler. Automobily Simca byly u nás v minulosti dobře známy. Dovážely se k nám už v 60. a 70. letech prostřednictvím Pluzexu a Mototechny. Firmu Simca založil v roce 1934 Henry Theodor Pigozzi. A protože v sobě nezapřel italský původ, začal nejdříve licenčně vyrábět automobily Fiat, vycházející z modelu Topolino a nebo Balilla. Nesli zpravidla označení Simca Fiat. Na sraz bohužel dorazil pouze jediný model 6CV. První Simca, 4dveřová limuzína Aronde, se objevila až v roce 1951. Ještě než se typická maska postupně zaoblila, objevily se i varianty kombi a užitková verze. V roce 1958 debitovala nová řada P60. Šlo vlastně o zmodernizovanou Aronde s poznávacím znakem, oválnou maskou se svislým žebrováním. Zvláště elegantní bylo dvoudveřové luxusní kupé Monaco bez středového sloupku. Do roku 1963 přesáhla výroba modelu Aronde a P60 přes 500 000 kusů. Vraťme se ještě do roku 1956, kdy se zrodil kabriolet Oceánie karosovaný firmou Facel. Vyznačovala se především panoramatickým oknem. Pod kapotou se ukrýval benzínový 4válec 1,3 litru, jehož 57 koní stačilo na dosažení rychlosti až 140 km za hodinu. Kdyby se vyhlašovala soutěž elegance, potom by jí bez pochyby vyhrála Simca 1200 kupé, o níž nám více řekl její majitel, pan Miroslav Havelka. Je z roku 1968, rekonstrukce trvala asi 5 let, nejvyšší rychlost 185 km za hodinu, je to teda sporták, má to ochranný rám, má to homologaci, objem motoru je 1200, výkon je asi 85 kW. No, bylo jich vyrobeno ve Francii 400 a kolik se jich dochovalo v České republice jsou 2. V roce 1970 převzala Simca automobilové oddělení společnosti Matra, které proslavili především atraktivní kupé Matra Simca Bagheera s plastovou karosérií a skrytými světlomety, které se ovládaly silnými pružinami s speciálním pedálem. Značně poruchovou Bagheeru vystřídala po necelých 2 letech Murena, což nebylo nic jiného než zmodernizovaná Bagheera se středovým motorem Simca 1,3 litru. Společným znakem obou modelů byla 3 samostatná sedla vedle sebe. Koncem 70. let vzbudilo pozornost prostorné kombi Matra Simca Rancho. Robustní vzhled připomínal terénní vozy, čímž Rancho předběhlo dobu a vytvořilo vlastně základ segmentu SUV. Charakteristický znak, plastová karosérie s vysokou prosklenou střechou. Do terénu se vůz moc nehodil, měl totiž pouze pohon předních kol. Počátkem 80. let úplně zmizely značky Simca a Matra a zůstal jen Talbot spadající pod společnost PSA. Ani tato značka však neměla dlouhou životnost a po roce 1985 z trhu vymizela, respektive se prodávala už jako Peugeot.